Čaute lidi, vítám vás u nového videa a dneska budeme natáčet penalty a natáčím s kamarádem, s Tondou. Čus lidi, ale a ještě jestli můžu něco říct do videa, tak bych chtěl říct můj YouTube kanál. Mám tam zatím jedno video a to je všechno, ale jestli budete chtít, tak mi napište do komentu, že chceme další video a dávejte odběry, jo? Tak díky. Ale jak víš, že se jmenuješ? Jmenuju se Antonín Bajerl. Píše se to Bajerl. Tak počkejte, já tady uložím kameru. Kámo, to je to nejhorší, co chci dělat. Tak a jdeme na to. Já teda ještě tu kameru přendám. Nikam nechátáme času dost, kámo. Ne, to není short. Tak lidi, dáme penalty, jo? Doufám, lidi, já si pak ještě musím podívat po této penaltě, jestli to je vůbec vidět. A ještě budeme vždycky ukazovat do videa, kam to dáme a ten druhý se otočí vždycky, jo? Takže lidi, dáme to na pravou dolní, jo? Takový to neslyšel. Slyšel jsi to? Můžu? Slyšel jsi to? Ne. Dobrý. Tak pojďte lidi. No což lidi, no. Teď to nevyšlo úplně. Tak snad příště. Duchy to. Doufám, hej lidi. Vidíte takovýho golmana? Jo, máte to vidět. Jo, máte to vidět. Sorry lidi, ale já natáčím takhle poprvé, ale nevím, jestli to je vidět. Jo, sorry. Tak se otoč, kámo. Ale kopneme to doprostřed. Budeme se pokoušet dát takovou panenku, jo. Dobře, jo. Tak jo, můžem. Já jsem myslel, že to pak bude panenka, já jsem to myslel. Ne, fakt přísám, že jsem to myslel. Takže lidi, jestli se Tátě neví, ale já jsem podváděl. Já jsem to totiž slyšel, takže jestli mu nepište do komentu a budu snažit, ať by to Táťa nezjistil potom přes střihu. Jo. Kopneme to levou dolní, potom půjdeme nahoru a levá dolní lidi. Jo. Jsem ještě něco říkal do kamerky. A co jsi říkal? Doufám, že... No, co jsi říkal? Ale že to prostě kopnu a potom jsem říkal, ať mi dej odběr a lajky. Ještě bez tak uděláš Ronalda. Ne, ty uděláš to. Vamos! Ale nevím, jestli si to počítal. No já jsem totiž říkal malinko možná jinýho trošku. Tak lidi napište do komentů, jestli si to mám poslat nebo ne. Potom jsem tady na to podívá, jestli to blbě. Jo, to nevadí, ale lidi... No teď se já jdu říkat, kam to kupu. Ale lidi... Uděláme na ní takový prank. Nebudem to kopat, ale vyběhneme. A totálně kam... Ne. Sorry, lidi, já to beru zpět, mě holí to, že to do ní nahulem. Kopneme to. Zkusíme, kámo, pravou šibenici. Ne, levou šibenici, jo, levá šibenice. Ale kámo, já na šibenice jsem fakt úplně špatný, takže levá šibenice, jo. Jdeme to zkusit. Dobře. Počkejte, lidi. Ty kráso! Ja! Ja, moje
dáme tu stejnou stranu jako na začátku. Akorát, že dáme levou horní. A to je, jak teď Tátě narovnává tu bránu. Jo. Takže ho trošku skopírujeme. Můžem? Ej, Ráně, ty něco půjdeš. Ty si kam rozběhneš a nahoru jsme to uprdnula. To jsem neřekl, že neletí. No tak, tak ty to smrdí. Ne, lidi, já jsem to pokazil, lidi. No nic. Držte mi palce. Tak jo, tohle bude pro dnešní video všechno. Jestli chcete další videa, tak dejte like, určitě odběr. A jestli chcete, aby nám žádný video neuteklo, tak dejte zvoneček a budeme taky určitě ještě natáčet další videa s Tondou a dnešnímu videu zdar. Tak čau lidi.